Ruch pražské troje, za dotek se inkasují dvě trestné vteřiny, ať už se závodnice dotkne jedné nebo obou tyče konkrétní branky. Pokud by závodnice neprojela branku nebo ji projela, ale ne v souladu s danými pravidly, to znamená neměla brankové kombinaci celou hlavu a minimálně část lodě, bude zapisovat ke svému výslednému času 50 trestných vteřin. Taková jsou základní pravidla. Dostaňte se do baru, protože vaše energie bude potřeba už za pár okamžiků v tuto chvíli pro Klaudii Zvolinskou, polskou reprezentantku. It's just the one and the only one. The final round that will decide the fate of the final standing of World Cup Series here in Prague around the season 2023. We are opening up with the category C1 women and opening up with the first of the final standing of 2020 European Championship that was organized here in Prague. Polish padlock. Claudia Zwolinska will set the first final time of this very race here in Bratislava. Polská reprezentace, která teď také připravuje vše pro další a další závodníky. Je další část letošní sezóny, která bude super nabitá, kde ale důležité koncentrovat se přímo na jednu rozhodující jízdu. Závodnice, které po odčí cílové rovince už také vidí svůj konzervativní čas. Nejprve ale musí Claudia Zvolinská zvládnout právě poslední povodné branky, poté tam uvidí konkrétní hodnotu 108, 109, dvě trestné vteřiny. Uží, že tady je konec nadějí. Tohle už je seškrtnutý jakýchkoliv ambic pro elitní desítku, protože je tady platí, že ze 30 závodníků jen a pouze 10 odstoupí do té sedmičleného finále. Nejprve začínají slalomářské singlisky, poté právě nejlepší kanoisté. Luis Fernandez made a great mistake in the middle part of the course, meaning that he will have no chance to become the final of the unfortunate. A jako myslím si, že ten prostor ke zlepšení tam je, ale myslím si, že na snímek na to byla super jízda. Jaké byly tvoje poslední myšlenky na startovní čáře? Snažil jsem se usmát a být úplně v pohodě, protože včera ta druhá jízda mě nebavila, měl jsem to špatný pocit a myslím, že dneska si prostě chci opravdu jako značení a to dopadne jakkoliv, takže asi tak. Kázal by si něco fanouškům? Tak já